Milí diváci, pojďme si dneska poslechnout zajímavé informace o čísle 7. Moni, buď u nás vítána, představuji Moniku Bentabetovou, ahoj. Ahoj, Elinko, dobrý den všem přeji. Číslo 7 je pro mě záhada. Já jsem měla pocit, že jim málo rozumím a zjistila jsem, že nejsem vůbec sama, že s kýmkoliv se bavím o sedmičce, tak málo kdo jim rozumí. Co je to vlastně vůbec za číslo? Jak funguje sedmička? A navíc máme rok sedmičce, taky další zajímavá věc. Jejda, no, to jsme vlastně slibovali, že si trošku povídáme o roce sedm, ano, ano, ano. Takže já bych nejdřív asi o těch lidech. Já to jako je nejzajímavější. Nejzajímavější, ano. No. Takže oni vlastně vždycky často lidé říkají, že sedmička je neuchopitelná, že se jim jako těžko dá porozumět. No, já jsem si to celý život taky myslela. A nakonec vlastně mám jednu sedmičku doma, s kterou žiju, jo. Takže mám takovou jako velkou školu. A sedmičky jsou opravdu velmi, velmi zvláštní lidé. A ono se ví, že sedmička je vlastně nejduchovnější číslo. Takové jakoby nejvíc... Podle kabaly, podle židovského učení. No. A třeba i v tabulce, co používám já, tak to je vlastně napojení na vesmír a na duchovno. Já to takhle jakoby vnímám. A vlastně ta sedmička je takové nejvíc jakoby spirituální, jak to vnímám, to ezoterické číslo, které ale často, když se začneme bavit o lidech, tak mezi lidma sedmičkama můžeme najít... Právě lidi, kteří absolutně, ale absolutně nevěří neviditelnému světu, kteří jsou úplně proti, který vlastně říkají, co to je za blbost a pořád to jenom sesměšňují, nějak to ponížují a pořád jakoby utíkají do toho materiálního světa. A nebo zase můžeme najít lidi, jakoby, kteří to pochopili, že něco mezi nebem a zemí opravdu existuje a vlastně začnou jakoby vnímat ten neviditelný svět jinak. Takže když se už podíváme hnedka na začátku, tak tento typ lidí jsou takové osoby, které jsou velmi takové, jak bych to řekla, takový velmi přemýšlející, takový filozofové, takový snílci, co pořád jenom hledají a přemýšlí a analyzují. A jsou to výborní vědci, fyzikové, jsou to spisovatelé a jsou to takový jako opravdu lidi, kteří potřebují neustále se informovat, něco číst, někde něco vyhledávat, aby měli přehled. Sedmičky mají obrovský přehled. Opravdu na všechno, na všechny možná témata jsou to velcí diplomati, velcí, jako umí mluvit. A třeba když vezmeme nějakou čtverku, která je taková přímá, strohá, když vezmeme pětku, tak to je zase nějaký vtipálek, že jo. Když vezmeme šestku, tak ta by zase jenom objímala všechny a pusinkovala nebo jim radila. A sedmička, ta je zase diplomat, který jakoby všechno nějak jakoby odůvodní, řekne a takovým jakoby klidným hlasem vysvětlí, je velmi vzácné, když se, že se zlobí. A když se ale zlobí, tak je to hodně poznat, jo, to pozor. Ale jsou takové, jakože se snaží vždycky dívat na věci z víc úhlů a z víc pohledů. A protože pořád mají ten přehled a pořád všechno čtou a studují, tak vlastně opravdu je dobrý, když máte v rodině nebo mezi přáteli sedmičku a někde něco nějak řešíte nebo potřebujete vědět, tak nemusíte chodit, teďka si udělám trošku legraci, nemusíte chodit na Google, můžete jít prostě za sedmičkou a ona bude vědět. Jo? Ona vám jako, se na to jako podívá z těch víc úhlů pohledu a bude schopná vám jakoby poradit. Takže to je velmi hezky a pozitivní. Jsou to lidé, kteří milují samotu a potřebují tu samotu. A třeba když máte v zaměstnání sedmičku, to je taky, víš, to jsou vždycky takové věci, že mě vždycky přijdou takhle, že to mám říct, že když třeba máte v kolektivu nebo v zaměstnání sedmičku, nemůžete sedmičku poslat do terénu, jakoby
prodávat, nebo aby někde se nabízela, nebo prodávala produkt, nebo zháněla nové klienty. Sedmička s tím má problém, protože sedmička je introvert. A je člověk, který je úžasný v té firmě, ale raději za počítačem, které nastuduje trh, nastuduje ekonomickou stránku věci, vymyslí vám jméno dohromady se šestkou a s trojkou, vám vymyslí jméno firmy a takhle, ale neposílejte ho ven mezi lidi. I když on umí být jako středem pozornosti, umí mluvit, umí se projevovat, ale stojí ho to hodně námahy vždycky a vlastně se cítí tak jakoby pořád pod kontrolou nebo pod dohledem, protože vlastně sedmičky, to je taky zvláštní, oni si nevěří. Mm-hmm. A teďka, jestli jste sedmičky, tak se nezlobte na mě, protože je to pravda. Protože oni nevěří sami sobě, nevěří ostatním, jsou hodně nedůvěřiví a vlastně nevěří ani energiím a vesmíru. A vlastně, když jakoby nějak žijí a fungují, jako v tom denním životě, tak bohužel často se jim stává, že někde někomu naletí, nebo je někdo podvede, nebo prostě jim se stane nějaká věc, že přijdou třeba o peníze, nebo prostě investují, kam by neměli. Ale oni si neuvědomují jednu věc, že si to vlastně oni, speciálně ty sedmičky, na sebe lepí sami, že si to vlastně na sebe jakoby volají tady tyhle situace sami. A je to takové jako, jak bych to řekla, je to fakt jako důležité si to uvědomit, protože oni potom, když se jim stane nějaká věc, nebo jim někdo ublíží, nebo jim někdo podrazí, tak oni už sami o sobě od malička jsou nevěřící. Jakože nevěří, jo, lidem. A pořád říkají, pořád si na to dávají tak moc pozor, že se jim to pak začne dít a oni jak kdyby, Helinko, oni jak kdyby začnou si stavět, já vždycky říkám, že každý problém takovou obraný valy přesně, před sebou. Takový jakoby cihlovou zeď, ano, za kterou se schovávají, nebo nějaký štít přímo. Přesně tak. A vlastně oni jak kdyby celý život chodili s nějakým štítem a jenom tak jako se vždycky koukali, tady můžu, tady nemůžu. A je velmi těžké se jim jako k ním dostat. Že ten štít, řekneš mu, prosím tě, odhoďte ten štít, nebo odhoď ten štít. Mně se nemusíš bát. Tak pro ně to jako, jako trvá to fakt dlouho. Musíte si ho získat, musíte ho jakoby nějakým způsobem přesvědčit, že opravdu to s ním myslíte dobře. Protože fakt mají tu tendenci se neustále jakoby bránit. Jo? Mají to trošku takové jakoby, složitý a přitom oni jsou úžasní. Takže vám chci říct, a teďka třeba někteří, co mají v rodině sedmičky nebo přátelé sedmičky, tak řeknou, ale jako mě to nepřipadá. Já vím, že vám to nepřipadá, protože oni jsou velmi společenští. Oni jsou velmi společenští a když někam jdou, tak jsou zábavní a takový jako skoro nepustí člověka ke slovu. Ale z toho důvodu, aby jako v té společnosti, doma jsou zase nemluvní, to je taky takový zajímavý, protože ty mě třeba řekneš zase, jak jsou partneři, oni doma jsou nemluvní a když teda mluví, uzavření, tak... Uzavření, viď? Uzavření a když začne mluvit, tak wow, tak buďme potichu, protože aspoň se něco jakoby dozvíme doma. Ale zase, když je venku, tak prostě jsou to králové slova. Ale dělají to z jednoho důvodu, protože oni ví, že když budou mluvit, tak si udrží kontrolu té situace. A vlastně nikdo k ním jako nemůže přijít dovnitř, protože oni velmi opravdu neradi pouští si lidi k tělu. A je vlastně to takový jejich obranný mechanismus, že buď to teda nechodí vůbec nikam, nebo jsou velmi takový, že je jako těžké, aby někam šli,
A když teda jdou, tak nějakým způsobem jsou to ti, co udržují tu konverzaci, nebo tam jakoby dál, protože oni jsou fakt jakoby chytří tak, a jsou zábavní, takže. Ale je tam takový zvláštní vnitřní pochod. Jsou třeba, ještě mě teďka napadá věc, jsou to velmi elegantní lidé s velkým charisma. A i to, že vlastně jsou často... v té společnosti, to uvidíte, že třeba hodně mluví, anebo je úplně zakřiklej. Tam jsou takový, jakoby takový jako hodně extrémní. A vlastně občas ta zakřiklost a takový to, že tam jenom sedí, tak jakoby dívají, tak tam je vlastně ta síla toho charisma, protože často si lidi myslí, že ti, jenom takový ti, co pořád jenom baví někoho, taky ty vtipný pětky, že jo, a to pořád jako tam musí, nebo trojky, co jsou upovídaný, že jo, tak ty tam jako přijdou a donesou tam takovou grácii. Jsou tak jako rozvážní, že až občas jako se z nich jde taková, jak bych to řekla? Tajemno. A takový, jak oni to vlastně mají, nebo co si vlastně myslí. A oni často, oni třeba neradí sdělují pětky, jako emoce ti popovídají, že jo? Jako ti řeknou, jak se cítí. Trojky ty dělají hysterické scénky někdy, že jo? O osmičkách, o devítkách se budeme ještě povídat. Ale sedmičky ty jako se tak jako pořád jako by drží na úzdě, víš? Mají to takový jako jiní, co taky jiní. No a třeba i ty děti zase, když se budeme povídat o dětech, tak děti sedmičky, nenuťte je zbytečně do toho, že si musí pozvat kamarády, že musí jít na ty narozeniny, že musí tamhle to, že musí do kolektivu, takový to klasický, že rodiče sedí někde a tam si hrají děti a ten syn nebo ta holčička, co je sedmička, tak třeba bych chtěla sedět u těch rodičů a mě, a tak si běž hrát, no tak běž si hrát. No a to je právě jako chyba, protože oni raději sedí a naslouchají a memorizují, oni se velmi rychle učí, jsou velmi bystří, ale taky fakt jakoby sbírají ty informace, ale neradi, dokud je nepožádáš, tak oni ti jakoby neřeknou, jo, je to taky fakt zvláštní. Mají to tak jakoby jinak, ty sedmičky všechno, no. Jeden známý numerolog říkal, že mezi sedmičkama jsou nejčastěji alkoholici, nebo vůbec jako lidi, co drogují, že jsou to většinou sedmičkáři. Ano, jako hodně jsou to pětky. Protože ty si vlastně chtějí vyzkoušet úplně všechno, jo? Jsou zvědaví. Ano, jsou zvědaví, přesně, a chtějí si to vyzkoušet, ale sedmičky, protože vlastně mají v té hlavě ten přísun těch informací, nebo ještě aj pořád jakoby sbírají a potom jakoby nefiltrují nebo nekomunikují s těma s lidma jakoby svobodně, jako rozumíš, protože jsou nedůvěřiví, tak se jim v té hlavě zmítá toho opravdu jako hodně a oni si potřebují té hlavě dát nějakým způsobem odpočinout. Takže často se může stát to, co jsi říkala, že právě otvírají že to víno nebo ten alkohol, nebo jak jsi říkala, nějaké drogy, ano. A je důležité, ale aby si to hlídali, aby si to kontrolovali, protože to není jako, že by... přímo musel ten člověk být alkoholik, ale on opravdu to má tak, že on si neumí vypnout tu přemýšlivou filozofickou hlavu, že? A takže vlastně potom sahá po něčem, co ho jakoby uvolní. Takže já doporučím raději třeba nějakou meditaci, že jo? Nebo je dobré potápění, kde jako i bez kyslíkové bomby, teďka si nemůžu vzpomínat, jak se to říká, takový to, že jdeš na dno a vlastně se učíš vydržet co nejdýl bez dýchání, protože tam vlastně seš sám se sebou a vlastně se soustředíš jenom na to, že jo, na to tělo, na to dýchání. A oni prostě potřebují si odpočívat, no. To je,
To je jako sedmička. Se uvolnit. Se uvolnit, no. Mají to takový jako jiný úplně v těch hlavách než všechny ostatní čísla. No. A je zajímavý, pak znám sedmičky, co třeba ve vztazích, partnerských vztazích, buď jsou extrémně závislí, citově závislí, třeba ne tak materiálně citově, anebo si žijou jenom svůj život, svůj svět, tak jako uprostřed rodiny si žijou svůj svět, takový jako kunderovský svět. Zajímavý. Ano, ano, je to zajímavý. Oni jak právě potřebují tu svobodu, jako jak jsou rádi právě sami, tak právě často, když, jestli jste sedmičky, nebo tak vám řeknu, jestli jste sedmičky, tak často ten váš partner se může cítit sám v tom vztahu. Ano. A nebo zase, jestli máte doma sedmičku, tak už ho pochopte, toho vašeho partnera, tu sedmičku, protože on opravdu potřebuje svůj prostor a on ho potřebuje denně ten prostor. Takže když vám přijde zvečer z práce a chce si sednout a opravdu hodinu nebo hodinu a půl koukat na televizi nebo do nějakých novin nebo něco, tak ho nechte ho být v klidu, protože oni to mají tak, že oni potom jako oni potřebují mít tu svoji bublinu a pak zase z té bubliny velmi rádi vystoupí a pak jsou úžasní. Ale nesmíte jim říkat, nebuď v té bublině, protože když jako vytahujete tu osobu z té bubliny, tak oni potom začnou být jakoby agresivní, až občas takový jakoby zlí, nebo zase se nějak jakoby uzavřou. Prostě sedmičky jsou úžasní, ale je potřeba je pochopit a je potřeba taky dělat to, že prosím nás neubližujte těm sedmičkám, protože sedmičky se velmi opravdu bojí toho, že ji někdo nějak ošidí, obere, zneužije. No. Teďka ještě narychle. Přitom jsou citliví, jak to, že to nevycítí, že nikdo s nima nemá ty nejlepší úmysly. Oni jsou možná citliví jenom pro ten svůj svět? Oni jsou velmi citliví, ano. A právě i sedmičky mají velmi rádi, jako sedmičky mají rádi děti. A taky zvířata, samozřejmě, protože děti a zvířata neublíží, takže fakt jako k ním tíhnou jakoby mnohem víc. Víš, na co myslím? Že máme letošní rok v sedmičce? No, to jsme ještě říkali, že bychom k tomu něco měli říct. No, rok sedm, krásný rok sedm, který nám už začal, tak je rok, já jsem o něm napsala i krásný článek, co už vyšel, ale je to rok, v kterém je potřeba konečně se zamyslet sám nad sebou a je to rok hluboké introspekce a hluboké pravdy a taková ta přetvářka a lež, taková ta faleš, taková ta povrchnost, už pro ní nebude čas nebo vůbec jakoby prostor. A v tomto roce se to začne ještě víc tak jakoby rozdělovat, víš, a dělit na ty, co už si chtějí přestat na něco hrát. Jak se pořád lidi schovávají za ty svoje masky a za ty svoje za tu svoji hmotu, když to tak řeknu, za to svoje postavení a tituly a já nevím co všechno a baráky, jo. A teďka v téhle době, v tomto roce, i ti, co možná se schovávali, tak konečně nějakým způsobem trošku začnou prozřívat a bude tam takový, jak bych to řekla, ne úplně osvícení, to bych přeháněla, ale uvědomění si ještě více. A v tomhle roce se bude čím dál tím víc lidem, a proto vás na to chci upozornit, budit intuice, cit, vnímání a skoro takové v uvozovkách nadpřirozené schopnosti, s kterýma se jakoby nesetkali dřív. A najednou v tomto roce se jim stane nějaká věc. A oni říkají, ježišmarja, já co jsem byl takový materialista a věřil jsem jenom na tu hmotu a věřil jsem jenom na to, co vidím, tak najednou mě přišla babička třeba, co už není,
tak třeba bude v koupelně, bude si česat vlasy a najednou ucítí nějaký stín a tlak a to a najednou z toho bude mít husí kůži a něco mu dojde a to vlastně, víš, jako fakt budou takový velmi zvláštní věci se dít i lidem, kteří byli absolutně, to jsou blbosti, já na to nevěřím, nějaký reinkarnace, nějaká numerologie, karty vůbec, jo? A čím víc se to bude jakoby budit v těch lidech, tak bych vás na to chtěla upozornit, že se toho nemáte bát, ba naopak ano, je to dobře a je to rok takového probuzení. A ještě mě napadá velmi důležité upozornění, že bohužel mezi námi jsou vždycky lidé, kteří mají tendenci ubližovat a využívat lidi. A v tomto roce je potřeba si na to dávat velmi pozor, Eli, protože jakmile se vlastně ty lidé budou budit, nebo najednou se jim budou dít takové zajímavé věci, tak budou potřebovat si o tom mít s kým popovídat. Protože třeba u nich v rodině jako se nemůže, nebo já nevím, je to nějaký třeba ajťák nebo nějaké firmě, kde se o takových věcech nemluví, že jo? Tak on najednou žije v nějaké bublině něčeho a najednou se mu stane nějaká věc a on ani neví, kde hledat. Jo? To by se zdivila, to jako se pak lidi jakoby cítí sami. A co se může stát v tomhle roce, že naletí někomu a naletí někomu, kdo je vlastně bude využívat, což bohužel se děje úplně všude. A mám plno klientů, kteří se jim něco stalo, někoho si našli a potom byli fakt jakoby zneužiti, dokonce i fyzicky při nějakých rituálech. Jako fakt se dějou šílené věci. A tento rok je, chci vás prostě úplně upozornit na to, že jestli se budete chtít na někoho obrátit, nebo začít někoho sledovat, nebo si od někoho nechat pomoct, tak si ho prověřte, tak si zjištěte fakt dobře, kdo to je a o co jako jde. Protože budou lidé náchylní na to někde někomu naletět. Takže podle čeho to vlastně poznám, mimo to, že je tabulka, že jo, numerologie, desi, nebo prostě jakékoliv pomůcky, že si můžete na toho člověka podívat. Já věřím na čísla, takže přes čísla, ale jestli ten člověk vás bude nějakým způsobem dávat nějaké rady silné, že jenom to je pravda, jenom tohle je to nejlepší, a když tohle nebudeš dodržovat, tak půjdeš z kopce a takhle, tak znamená, že to není dobrý. Takže ono je fakt v tomhle roce, je tendence, že budou rost nějaké divné spolky nebo nějaké sekty, víš, takové jakoby uskupení lidí, co ale není čisté. Jo? Mm-hmm. To je fakt jako taková zvláštní informace, že dávejte si pozor, to raději cesty k sobě jsou už na světě několik let, takže jsou jakoby, víš, prověřeny, tak nějakým způsobem prostě umět si vybrat. Jo? To je hodně důležitý v roce 7. To znamená, když to shrnu, ta sedmička je velmi vynalézavá, velmi inteligentní. Ano. Ale má trochu problémy s realitou, s tou realitou, každodenní realitou, s tou, kterou žijeme, v které žijeme každý den. Ano, oni si vytváří svoji realitu. Přesně. A žijou si podle toho. A buď to vás do ní pustí, anebo vás do ní nepustí. A pustí vás do ní jenom, když oni chtějí. Mm-hmm. A když nechtějí, tak je to nezajímá. A právě když je to teda v nějaké vztahu, tak v tom může být občas jakoby problém. Takže opravdu jako ty vztahy se můžou jakoby rozbíjet, nebo tam může být pořád nějaký problém, i když v tom stavu třeba dlouho jste, tak ono je dobrý se na ten vztah podívat úplně z jiného pohledu, akceptovat toho úžasného člověka, co máte doma, takovýho, jaký je, a prostě mu dát ten prostor, protože oni fakt potom zase, když vyjdou, jo, když vyjdou jakoby ven, tak oni jsou neuvěřitelní, jo. Jsou krásní, jsou prostě uvnitř bohatí. Velmi bohatí. A já jako říkám vždycky, jak kdyby to bylo, jak oni kdyby byli velká truhla dřevěná a vevnitř je ten diamant. Tak když si počkáte na ten diamant, tak se budete divit, jak bude jakoby svítit a blízkat a bude vás úplně
oslňovat ta jeho krása, ta hodnota toho, co vám chce ten člověk předat. Moni, a co by si teda chtěla a mohla sedmičkám na závěr vzkázat? Nebo lidem, co mají doma sedmičku? Sedmičkám bych chtěla vzkázat, že mají začít věřit. A že mají začít věřit úplně nejdřív vesmíru. Protože vesmír si pro nás přeje zdraví, štěstí, lásku, hojnost. Takže oni, že nejdřív mají začít věřit vesmíru, opravdu existuje. A potom díky tomu, když uvěříte tomu vesmíru, tak vlastně ten vesmír vás vždycky vezme a dostane do situací a k lidem, kteří pro vás budou mít to nejlepší nachystané a nebudou vám ubližovat. Takže a na základě toho potom vlastně vy začnete věřit i sami sobě. Jenže oni to mají všechno jako proházené. Lidi, když se zeptáš aj normálních lidí, co to je vlastně víra nebo důvěra, tak v tom mají zmatek. Ale jedna z nejdůležitějších věcí je si věřit vesmíru. A ten vesmír mě vždycky vezme tam, kde mám být, s tím, s kým mám být. A oni, bych řekla, že sedmičky pro vás je to jedno z nejdůležitějších jakoby vzkazů. Moc děkujeme. Já děkuji za pozvání, Eli. A těším se na osmičku. Já taky. Tak, mějte se krásně.